Ňam. Nám jahody. Ne, a je fakt jahody. Máš rád jahody? A knedlíky? A motorku? A co ještě? Auta. Auta? Jaký auta? Ty jsou u nás. Co? Ty jsou u nás. Co u vás? U nás. Který jsou u vás? No, já se jdu ukázat potom, jo? Ukážeš mi. Tak pojď. Ne, než to dojíš dojíš. nejdřív. Nejdřív to dojíš. Kousej ty. Tak kousej, pak mi ukážeš ty auta, jo? Když to natáčíte, Natáčím malýho Martina. pustíš nám to potom. Mhm. Teď se natáčíme. Ukáž. Nepilvuj si mě. Ukáž, už je to hotový.